zoufalý hlad. And there is a climate that is ripe for rain. A klima nazrálo na déšť. Ezekiel 37:1. Ezechiel 37:1. Looking at the wind of revival Pokud se díváme na téma vítr probuzení in the valley of dry bones. v údolí suchých kostí. Ezekiel chapter 37, I'll read from verse 1. Ezechiel I may read all the way to verse 11. od verše 1 do verše 11. It said, the hand of the Lord was upon me and carried me out in the spirit of the Lord. Pánova ruka byla nade mnou a Pán mě nesl ve svém duchu. And set me down in the midst of the valley which was full of bones. A postavil mě uprostřed údolí plného suchých kostí. And caused me to pass by Dal mě jim them projít, round about. dal mě jim projít skrz na skrz křížem. And behold, there were very many in the open valley, and lo, they were very dry. A hele, bylo tam mnoho kostí a byly velmi suché. And he said unto me, Son of man, can these bones live? And I answered, O Lord God, thou knowest. A on mi řekl, synu člověka, mohou ty kosti ožít? A já odpověděl, o pane, to víš ty. And he said unto me, Prophesy upon these bones, and say unto them, O ye dry bones, hear the word of the Lord. A on mi řekl, prorokuj k těm kostem a řekl, kosti suché, slyšte slovo Hospodinovo. Thus said the Lord God unto these bones, Behold, I will cause breath to enter into you, and you shall live. Pán řekl, já dám, aby do těchto kostí vstoupil duch, aby ožili. And I will lay sinews upon you, and I will bring up flesh upon you, and cover you with skin, and put breath in you, and you shall live, and you shall know that I am the Lord. 6. Dám na vás šlachy a pokryji vás masem. Potáhnu vás kůží a vložím do vás ducha, abyste ožili. Tehdy poznáte, že já jsem Hospodin. So I prophesied as I was commanded, and as I prophesied, there was a noise. Prorokoval jsem tedy, jak mi bylo přikázáno, a zatímco jsem prorokoval, náhle se ozval hluk. And behold, a shaking. S rachotem And the bones came together, bone to his bone. se kosti začaly připojovat jedna k druhé. And I beheld, lo, the sinews and the flesh came up upon them, and the skin covered them above, but there was no breath in them. Viděl jsem, jak se pokrývají šlachami a masem, jak se svrchu potahují kůží, ducha však v sobě neměli. Then said he unto me, Prophesy unto the wind, prophesy, son of man, and say to the wind, Thus saith the Lord, Come from the four winds, O breath, and breathe upon this slain, that they may live. Tehdy mi řekl, prorokuj k větru, prorokuj, synu člověčí, a řekni mu, tak praví panovník Hospodin, přijď duchu ze 4 stran a dechni do těchto pobitých, ať ožijí. So I prophesied as he commanded me, and the breath came into them, and they lived and stood up upon their feet, an exceeding great army. A když jsem prorokoval, jak mi přikázal, vstoupil do nich duch a ožili. Postavili se na nohy a byl jich obrovský, nesčíselný šik. Then he said unto me, Son of man, these bones are the whole house of Israel. Behold, they say, Our bones are dry, our hope is lost, we are cut off for our parts. Synu člověčí, řekl mi potom, tyto kosti jsou celý dům Izraele. Říkají, naše kosti vyschly, nemáme žádnou naději, jsme ztracení. Therefore prophesy and say unto them, Thus saith the Lord God, Behold, O my people, I will open up your graves and cause you to come out of your graves and bring you into the land of Israel. Nuže prorokuj a řekni jim, tak praví panovník Hospodin, hle, já otevřu vaše hroby, z těch hrobů vás vyvedu, lidé můj, a přivedu vás do izraelské země. The Lord bless his word in Jesus' name. Pán ať požehná svému slovu ve jménu Ježíše. The story of the dry bones in the valley is a story that all of us know. Tenhle příběh o suchých kostech v údolí všichni dobře známe. This afternoon now we are going to be understanding revival from the dry bone valley. Dneska odpoledne si ukážeme probuzení na tomto údolí se suchými kostmi. We also want to understand the state of that valley. Chceme pochopit, v jakém stavu to údolí bylo. And then finally we shall be understanding major keys to revival. A pak pochopíme hlavní klíče k probuzení. I want to define revival. Chci definovat probuzení from the dry bone valley. Z pohledu toho údolí suchých kostí. Number one. Za prvé, revival happens. Probuzení přichází, when God decides to return life. Když se Bůh rozhodne navrátit život. Back to that which is dead. Tomu, co je mrtvé. Or which was dead.
tomu, co bylo When mrtvé. he decides to bring life Když se rozhodne vrátit život to that which was once alive, tomu, co kdysi žilo, but is now dead. ale nyní je mrtvé. So a revival is a reawakening. Probuzení je znovu oživení. A revival is a restoration. Probuzení je obnova. My wife was observing that it looks like there were a lot of cathedrals in this land. Moje manželka si všimla, že v téhle She saw zemi je a lot of hodně all the kostelů. Gothic structures, Mnoho churches různých kostelů a chrámů, that are something else right now. což dneska slouží k něčemu úplně jinému. When revival happened, Když se stane probuzení, where there was life, tam, kde byl život that is now dead, a nyní žije mrtvému Bohu. but revival is happening. Ale děje se probuzení. If you believe that, say loud, Jestli amen. věříš, řekni amen. If you believe that, say Jestli loud, věříš, řekni nahlas amen. Number 6, he said they were very, very dry. Za šesté. It was a state of extreme dryness, Ty kosti byly extrémně suché. complete dryness, Totálně suché. spiritually dry. Duchovně suché. I heard from Paul Yonggi many years ago. Slyšel jsem od Paula Yonggiho před He said mnoha when he lety, was in South Korea, he could Řek- pray in tongues. He prayed in the spirit for about 7 hours non-stop in the morning. že se po ránu mohl v Jižní Koreji modlit třeba 7 hodin v jazycích He, non-stop. he could pray for as long as he wanted. Mohl se modlit, jak chtěl. But before he could pray for 1 hour, the heavens were already open. A než se omodlil 1 hodinu, nebe bylo otevřené. He said, but when he went to the nation of Japan, Ale když navštívil Japonsko, he was trying to pray. tak se chtěl modlit And for almost 7 hours, he was still praying. 7 hodin a furt He se modlil couldn't feel the presence of a God. necítil Boží He přítomnost. couldn't feel an A opening. nemohl cítit nebe otevřené. Please, that recording is a bit distracting. That's To nahrávání tím telefonem mě rozptyluje. Hallelujah. Haleluja. It's all right. You can take your seat. You can pick up from the YouTube or pick up from the recording. Záznam je k dispozici na YouTube. Nenatáčejte. Somebody announcing yesterday that people should put away their phones, right? Říkali jsme přece, že si máte vypnout telefony. V brožuře je to napsáno, protože to natáčení rozptyluje. Hallelujah. Haleluja. Is somebody hearing what I'm saying here? Slyšíte mě někdo? There are places you step in as if you stepped into a demonic zone. Jsou místa, kde vkročíš do úplně Dryness demonické zóny. spiritual. Sucho duchovně. I'm sure you feel some things like that in Určitě jste some to places taky in Belgium. někdy pocítili v Belgii, Even right here. tady taky, But it is breaking. ale to se láme. I said it is breaking. Láme! Hey! It is breaking. Láme! For the earth must be filled Země musí with the být knowledge of the glory of the Lord. slávy As the waters cover jako the voda sea. pokrývá moře. Shout the loudest amen. Zavolej amen! Look at your neighbor, say something is breaking. Podívej se na souseda a řekni, něco se láme, něco se láme, něco se láme. I see firebrand young men and women. Vidím oheň na mladých mužích a ženách. Firebrand Czech people. Vidím oheň na českých Firebrand lidech. Romanians. Vidím oheň na Rumunech. Firebrand Vidím Bulgarians. oheň na Bulharech. Firebrand Vidím Italian. oheň na Italech. Firebrand Vidím oheň. Dutch people. Oheň na božích lidech. Firebrand Romans. Oheň na ženách, That will rush out který and probíhne. show the devil who owns the land Komu and patří take tahle over the nations for Jesus. Shout the loudest amen. Zavolej amen. Give the Lord a praise. Dej Pánu chválu. Give the Lord a praise. Dej Pánu chválu. Take your seat in the presence of God. Posaďte se v jeho přítomnosti. It was number 7. Bylo 7. The state Stav of lost hope. ztracené naděje. Oh. The state of extreme loss of hope. Stav totálně ztracené naděje. Everything in disarray. Všechno rozbořené. If it was dead body, you can trust for the raising of the dead body. Kdyby to byla jedna mrtvola, můžeš důvěřovat Bohu, že ji But this was vzkřísí. dry bones. A tohle byly už suchý kosti. And if it was skeleton, A kdyby to byla aspoň kostra, but you can still trust a bit. trošku by tam důvěry But bylo. this was no longer skeleton. Ale tohle už nebyla ani kostra. The humerus was somewhere. Jedna ruka byla někde, stehenní kost byla někde, Ulnar radius was somewhere else. rádius byl někde jinde, The femur bone was somewhere else. kost stehenní byla jinde, The pelvis.
Pánev the sacrum somewhere byla else, úplně někde jinde. the tibia, the fibula, Holení or kost somewhere else, byla úplně někde jinde. the carpals, the metacarpals, the phalanges, they were somewhere else. Všechny ty kostičky lítaly někde, kdo ví kde. Lepka, kdo ví kde. How do you gather them together? Jak to shromáždíš? There are places you come today and you look and say, where do you even start from? Jsou místa, kam se postavíš a říkáš, a kde tady mám začít? Where do you start from? Kde How do you tady start this začneš? preaching? How Jak do you tady start začneš this kázat? evangelism? Jak začneš evangelizovat? We are not only people are not receptive, Kde they lidi are hostile. nepřijímají, naopak jsou proti. Where they are actually angry. Kde jsou naštvaný. Where it's almost like a fight. Kde je to skoro boj. Because of the reactions of the devil inside them. Kvůli tomu, jak ďábel v nich reaguje. But it shall break. To se zlomí. It shall break. To se zlomí. It shall To break. se zlomí. It shall To break. se zlomí. Because it is written, Protože in je that psáno, day ten the den burden shall be lifted bude from off the semeno land, zvedeno z from celé off your země. shoulder, Tvých and the ramenou yoke a jeho from off your neck, tvých and the yoke krků. shall be Jeho destroyed bude zničeno. because of the anointing. Kvůli pomazání. Somebody shout it, Zavolej, yes, Lord. amen, Pane. Take your seat in the presence of the Lord. Posaďte se v přítomnosti Boží. Very, very quickly, Ještě rychle in conclusion, a budu končit. what is the solution? Jaké je na to řešení? How do we experience the revival? Jak prožijeme Number probuzení? one. Za prvé, By the hand of the Lord ruka Páně upon a man na muži, or a woman. ženě, The hand of the Lord. ruka Páně, Lay your hands upon me, Lord. polož na mě ruce své, Pane. Everything would have continued Všechno mohlo pokračovat, until the hand of the Lord came upon. dokud ruka Páně Ezekiel. nepřišla na Ezekiele. Father, I need your hand upon my life. Potřebuji ruku na svém životě, Whether Otče. you are a pastor Seš pastor, or a parishioner, nebo seš někdo, kdo anywhere spravuje you farnost. find yourself, Kdekoliv jsi, if you are going to see the move of God in your jestli máš generation, vidět Boží jednání you v are tvé going to see generaci. God do something drastic in your life. Máš vidět Boha udělat And něco something dramatického, drastic through your něco life. dramatického ve tvém životě a skrze Lay tvůj your život. hands upon me. Polož na mě ruce. That hand of the Lord Pánova ruka, that came upon Ezekiel která sestoupila na was Ezekiele, the beginning ta byla of počátkem the change of story. změny celého That hand příběhu. of the Lord Pánova ruka, that was upon která byla Elijah na Eliášovi, was what made him to run faster mu dala běžet than the chariot of Ahab. rychleji než královský vůz. Lay your hands upon me. Polož na mě svou ruku. Lord, lay your hands Polož na mě upon my life. svou ruku. Is enough. Pane, Lord, I'm in need potřebuji of your hands on me. svou ruku na sobě. Lord, lay your hands upon my life. Polož své ruce na můj život. Be gentle. Lord, I'm in need of Polož na mě svou ruku dnes. Lord, lay your hands Polož na mě svou ruku, Pane, upon my life. na můj život. Is enough. Pane, Lord, I'm in need of your hands on me. já věřím. Polož na mě, potřebuju to. Lay your Pane, polož na mě svoji ruku. upon my Polož svou ruku na můj život. Lord, I'm in need of Já potřebuju tvou ruku. Ještě jednou. Ještě jednou. Pane, polož svou ruku na mě. of your hands Potřebuji today. tvou ruku na sobě dnes. Is enough. Lord, I'm in need of your hands on me today. The hand of God on your life Boží ruka na tvém životě
causes you to accomplish extra-human feats. Způsobí, že budeš dělat skutky nadlidské. Unnatural results. Nadpřirozené výsledky. For as long as we continue in the energy of the flesh, Dokud budeme pořád běžet na energii těla, we can only achieve what man can achieve. dokážeme jen to, co dokáže člověk. We are dealing with matters and issues Tady ale máme co dočinění s věcmi, that are age-long powers. které ovládají starověké síly. Ancient satanic. Starodávné satanské pouta. There are places in Europe V Evropě jsou místa, that Satan had enthroned himself for over 2 centuries. kde Satan sedí na trůnu 200 let, 300 let. Since the last revivalists, Od posledních probuzenců they sat sedí enthroned Satan na trůnu in charge, in command. a řídí a velí. Who can displace me? It is not going to happen. To se nestane, Just, you can go back to your seat. můžete se vrátit. It's not going to To happen se nestane. just by the energy Jenom díky energii of the flesh. těla. First of all, Především we make demands on the hand of the Lord. požádáme o Pánovu ruku. And secondly, Za druhé, we must be submissive. musíme být poddaní, Okay, we must be available, dostupní, submissive, poddaní, and flexible flexibilní in the hands of God. v Božích rukou. Available, Dostupní, submissive, poddaní and flexible. a flexibilní. He said he was carried On byl nesen in the spirit of the Lord duchem Páně to the valley of dry bones. do toho údolí suchých kostí. There are many God cannot carry. Je mnoho lidí, který Bůh nemůže nikam odnést. They are too fixed Jsou příliš zaseklí in their ways. ve svých cestách, They are too set příliš nastavení in their approach. ve svém přístupu, They are too traditional příliš tradiční with their theology. ve své teologii, They are too established. příliš They zakořenění cannot be carried. a nedají se odnést. They can't be. Nedají se odnést. Every move God wants to move in their direction, they resist it. A vzpírají se každému jednání, který Bůh přinese. Are we expecting a revival? Očekáváme probuzení, We must be available, tak musíme být dostupní, submissive, poddaní, and flexible enough flexibilní, to be carried. nechat se nést. Where he leads me, I will go. Kde mě budeš potřebovat, In the tam půjdu. army. Where he leads me, Kde mě povedeš, tam já půjdu in the v jeho armádě. army. Where he leads me, Tam, kam mě povede in the v jeho army. armádě. I'm a soldier Já jsem voják in the army. v Pánově vojsku. Haleluja. I heard a pastor said God gave him a city, Pastor, slyšel jsem, jak říká, že Bůh but mu dal he decided to relocate himself to another place. město, ale on se rozhodl se přestěhovat jinam. He lost everything. A o všechno přišel. He lost audience. Přišel o publikum, He lost impact. přišel o způsob He zásahu, lost mantle. přišel o svůj plášť. He's alive today, Sice žije, but nothing. ale nic. There are many like that. A mnozí jsou takoví. It is God who will carry you, Bůh tě nese. not you who will carry yourself. Ne, že ty poneseš sám sebe. If you carry yourself, Máš-li nést sám sebe, you will be responsible for yourself. budeš zodpovědný sám za sebe. If God carries you, Jestli tě ponese Bůh, then God can pak be je responsible Bůh for you. zodpovědný za tebe. But we must be available. Musíme být We dostupní, must be submissive, poddaní, flexible, flexibilní
to be carried by God. Abychom se mohli nechat nést a Bůh And I'm mohl. speaking to everybody, even in your career. Ve tvé kariéře mluvím ke You každému z don't vás. move without God moving you. Nemůžeš se pohnout, pokud tebou You nepohne don't Bůh. take steps and God is not Nemůžeš involved. dělat kroky, ve kterých Bůh není There are those who zapojený. relocated themselves Jsou from Africa ti, to Europe and kteří to se the rest of the world. přestěhovali z Afriky do Evropy, do Aside světa. from the mercy of God, somehow in untold frustration. Úplně mimo boží milosedenství a And totální vice versa. frustraci. A naopak, If we are going to see revival máme-li vidět and be probuzení, instruments of máme se revival, stát nástroji the probuzení, way Ezekiel was, tak jako Ezekiel, we must be tak musíme flexible, být flexibilní, humble, pokorní, submissive, podřízení, to be carried. nechat se nést. Take your seat. Number Posaďte 3, se. Za třetí, we must be sensitive musíme být citliví to divine direction. na boží směr, na boží instrukce. He heard the voice of the Spirit. Slyšel hlas We must be ducha sensitive a my to musíme divine direction. být citliví na boží pokyny. We must be Musíme sensitive být to his citliví voice. na jeho hlas. The man shall not live by bread alone. Nikdo nebude žít But by přece every word that chlebem, proceeded ale každým slovem, který from the vychází mouth of God. z úst Hospodinových. The question is not that God is not speaking. Otázka není v tom, že Bůh The mluví, question nemluví. is that are we hearing? Jde o to, slyšíme? He said, I will hear. I will hear. Řekni, slyším, já 85 uslyším. verse 8. Žalm 85, I will 8. hear. Uslyším, What God the Lord will speak. co Hospodin Bůh promluví. So we have to be intentional in hearing. My musíme úmyslně slyšet. What are you saying, Lord? Co říkáš, pane? I will hear. Já to uslyším. We must be sensitive. Musíme být citliví. Number 4. Za čtvrté? Is that number 4, right? Asi za čtvrté. We must perceive Musíme pochopit, the accurate state jaký opravdu je of the land. stav konkrétní země. The accurate, we must have an accurate assessment Musíme mít přesné zhodnocení of the lands where we are, země, ve které jsme. of the territories where we are. Teritoria, ve kterém jsme. Where you walk, you must have a spiritual assessment of it. Tam, kde pracuješ, musíš mít duchovní The zhodnocení. nation where you are, Národ, if ve you want kterém to see jsi, God move jestli chceš in vidět that Boha nation, jednat v you tom must have národě, a musíš spiritual mít assessment of that duchovní nation. zhodnocení toho národa. The city where you are, Město, ve kterém as a seš, pastor, as a minister, jako pastor, you must have an musíš accurate mít assessment přesné zhodnocení. of the state of that place. Znát stav toho místa. Because what cannot be diagnosed, Protože co nelze never be diagnostikovat, treated. nelze léčit. The basis of therapy Základem léčby is je diagnosis. diagnóza. One of the best doctors are the doctors who are accurate in diagnosis. Nejlepší doktoři jsou ti, kteří umí přesně stanovit Prescription diagnózu. of drugs is nothing. Předepisování prášků o ničem není. Treatment is Ty secondary. léčby jsou až druhotné. You miss it in diagnosis, you miss it in treatment. Pokud to mineš v diagnóze, mineš léčbu celou. Hallelujah. Aleluja. Accurate assessment. Přesné zhodnocení. Listen to what I'm about to say. Poslouchej, co teď řeknu. Israel, the people that were talking were human beings in the physical, Lidi mluvili jako fyzické but osoby, dry bones in the spirit. ale přitom jsou to suché kosti v duchu. He said these dry bones are the whole nation of Israel. V Izraeli přece bylo napsáno, They že are to celý alive národ physically. izraelský. They are on their feet physically. Fyzicky na nohou, They were fyzicky živí. looking at the Jsi next one. kvalifikovaný na další pokyn. Continue to listen Nadále naslouchej, for proceeding abys instruction. dostal další instrukce. next things Abys you have to dostal say. další, co musíš For the říkat. next things he wants to Další do. věci. For the next things he's interested in doing. Další pokyn, který máš vykonat. And when he continued listening, A když budeš naslouchat dál a he said, dál, prophesy to the winds řekl, prorokuj větru. and command them to enter Přikaž into the duchu, ať vejde do těch kostí. And he prophesied, Ezekiel prorokoval and the wind a came. vítr přišel. Am I communicating at all? Chápete mě někdo? God deliberately wants us to depend on him.
Bůh chce schválně, So he doesn't abychom say na everything at něj, once. abychom na něm záviseli. On nám He nechce wants říct us to všechno keep on najednou. returning back to On chce, him. abychom se k němu vraceli He dokola a wants us to dokola. keep on depending on him. On chce, abychom se na něj That was what he spoléhali. did to Abraham. On He said, take your only son Isaac řekl Abrahamovi Izáka, jediného svého syna, and go to the land of Moriah a běž na horu Morii. and offer him on one of the mountains A tam mě ho obětuješ that I will tell na you. té hoře, kterou ti I will ukážu. tell you the mountain Já ti to now. neřeknu hned teď. I want you to Já remain in chci, touch with me. aby si se mnou pořád I want us to be kontaktoval. together. Já chci, abychom tam šli When spolu. you reach the mountain Až dojdeš k té hoře and you ask me, I will tell you. a zeptáš se mě, já ti to řeknu. That was what he did to Samuel. To udělal i Samuelovi. Go to the house of Jesse Běž do domu and you Jíšaje shall anoint a for tam me pro mě pomažeš one of his sons jednoho z jeho that I will synů, name to který you. ho ti ukážu. Samuel was in a hurry Samuel spěchal and he just started talking without hearing from God. a začal mluvit, aniž by slyšel Be together. Boha. I will name him when you get there. A on říká, ne, pojďme spolu, já ti ho ukážu, až tam dojdeme. In touch with proceeding Musíme zůstávat v instructions. kontaktu s Bohem a dostávat soustavné instrukce. Oh. One of the greatest assets of any child of God is inquiry. Jeden z největších majetků, asetů Lord, Božího is there dítěte anything je you are saying I'm not hearing? schopnost se zeptat. Stand in the ways Stojíš na cestách, and watch bdi, and ask. ptej se. Jeremiah 6:16. Jeremiáše Which 16. is the right way? Je správná Which way cesta, are you going, Lord? kterou jdeš, pane. And I will tell you. A Bůh ti to řekne. Somebody say amen. Řekni amen. We're talking about revival. Mluvíme o probuzení. God said something last time. Minule Bůh řekl něco. Have you done it? Vykonal si to? If you have done it, Jestli ano, did you settle with what he said? uspokojil se s tím, co Or are udělal a you open řekl, to what next he wants to do? nebo jsi otevřený k tomu, co chce dělat dál? Finally, Závěrem, continue pokračuj walking with God dál v chůzi s Bohem, until his army is raised. dokud jeho armáda nepovstane. Beyond healings, Za uzdravení. beyond miracles, Více než zázraky. beyond shakings, Více než otřesy. beyond signs, Více než znamení. beyond the wonder, Více než divy. beyond just grooming people. Více než, že budeš vychovávat God is lidi. planning to raise an army Bůh má plán postavit vojsko. Vojsko z lidí, where individual Christians become terrors. kde každý jednotlivý křesťan bude hrozbou pro boží království temnoty, kdy každý boží dítě bude nebezpečný nástroj pro království tmy. But in the hands of V God, rukou božích. the journey is not over Cesta neskončila. until the army is fully commissioned Nestojí and armáda, kterou released into vyšle the battlefield. do boje, do And a bitvy, little child among us a která is mezi a terror to darkness. nejmenší dítě mezi námi bude tyran pro temnotu. Cesta ještě neskončila. Until the army is raised, Dokud nebude stát armáda ready to deal with the devil, lidí připravených ready to make heaven, jednat s ďáblem, ready to make heaven. jednat s nebem. Stand up on your feet. Postav se. Let us go to Pastors, Pastoři, it is time not just to raise children, je na čase nevychovávat pouze děti, but to recruit ale najímat armády a pouštět je do boje. men, Armády mužů, armies of women. žen. Lift up your hands everywhere you are. Pozvedněte ruce, kde jste. I know our time is so spent. Vím, že čas už se nachýlil. But I would like us to pray in the spirit for the next 8 minutes. Pojďme se 8 minut modlit v duchu. We are going to lift up your hands Pozvedněte ruce, and lift up your voice. pozvedněte hlasy And you are going to speak to God. a budeme mluvit k Bohu. Mekosete prete sinanaya. Mahashada yari yalalamoson. Mashekorite zina malagarada harase. Lerote sevina radado seru. No kalarada yalala. In the name of Jesus. Ve jménu Ježíše. Lift up your hand. Pozvedni ruce. What are we praying about? Za co se modlíme? Lord, I need your hands Pane, upon my life. potřebuju tvou ruku na svém životě. Lay your hands upon Polož na me. mě svou ruku, Like you laid on jako Ezekiel. jsi ji položil na Like you Ezechiele, laid on Elijah. položil na Eliáše. Oh Lord, help me. Pane, pomož mi. I am available. Já jsem tady I pro am tebe. flexible. Já jsem flexibilní.
Carry me Poneseš mě ty, wherever you want. tam, kam chceš. In the name of Jesus, Ve jménu Ježíše. I am open Jsem to otevřený what you are showing. k tomu, co mi Father, ukazuješ. show me Otče, ukaž mi, the state of things. jaká around je my situace life. kolem mě. I receive the grace Přijímám milost to carry out your instruction. vyplnit tvé In the pokyny name of Jesus. ve jménu Ježíše. And the grace